Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych pokračovala v načítání minulosti, historie České republiky, vůbec našeho území, protože tentokrát se budeme bavit hlavně o našem území, o příchodu Slovanů a o posvátných místech, nejenom na našem území. Takže dovolte, abych přivítala Terezu Hrabě. Terezko, buď u nás vítána. Děkuju moc. Moc se těším na tvé pokračování, protože minule jsme z tvého vyprávění tady všichni ve studiu byli úplně, jak bych to řekla, citlivě a hezky. Prostě byli jsme z toho v šoku. jak to dokážeš výborně načíst a jak to, že vlastně nám mluví ze srdce, že to taky tak cítíme, ale nemáme tu kapacitu nebo nezabýváme se tím tak do hloubky, nestrácíme tolik času nebo nevěnujeme tolik času s tím načíst konkrétní místa nebo více míst najednou a dozvědět se, jak to tenkrát bylo. Takže já ti předám slovo, my se na to moc těšíme a obzvlášť, když jde o nás, o Slovany. No, je to krásný, jakoby nacházet fakt ty kořeny. Já vlastně jako na jednu stranu jsem šťastná, že úkol mé duše, který mi svěřili, je vlastně nějakým způsobem obnovit to povědomí o tom, kým jsme a kde vlastně žijeme a co tady všechno máme. A mě to nesmírně fascinuje, zajímá a vždycky tak jako, už jsem to říkala tady předtím, mě to úplně narovnává záda. Já prostě zapouštím kořeny a rovnám si záda, že být vlastně tady obyvatelem Čech je podsta. Je to podsta. No. Velká. Prosím tě, Teresko, ještě než začneme. Někdy se lidi ptají, a ty jsi to určitě zažila několikrát, jak to vlastně můžeš dokázat? Jak to můžeš dosvědčit, že to, co jsi načetla, je správně? To je jako proces, který je docela těžký a fakt jsem se ho učila řadu let. A teď se mnou jezdí i hodně lidí, dělám putování, kde se můžou přidat a vždycky je právě vedu k tomu, teď se zastavte. A tady je třeba možný cítit tohle a zavřete si oči, jen se tomu otevřete, čistěte hlavu. A právě, jo, ne každý to chytí hned, ale dá se to, dá se to. Je to fakt o té, jako bych řekla ještě, já jsem se hodně učila obezřetnosti právě tím, že jsem někde něco načetla a teď jsem hnedka šla to jako napsat, tady je tohle, tady je tohle. No ale pak jsem vlastně zjistila po půl roce, že je to ještě složitější a po roce jsem na to místo musela přijet znovu a vlastně ještě jsem už věděla jiný informace, jiný zkušenosti, takže jsem se doptávala a přepisovala jsem ty články a vlastně to dělám do dneška. Že zas a znovu se vracím na místa, na kterých už jsem třeba byla a zjišťuju víc a víc informací. Už vím, na co se doptát a i jako to zpřesňuju, protože opravdu, když člověk má jako strašně málo informací, tak snadno se to zkreslí. Takže i to, co vám vlastně tady dneska budu povídat o těch Slovanech, tak je vlastně zase, je to zabarvený tím, že já jsem určitá jako anténa na určitý vibrace. Ano. Jo, a to je potřeba vědět. Takže mně se ukázalo to nejhezčí ze Slovanů. Je to něco, co hodně ty ženy, mladý ženy jsem tam načítala, prostě něco, s čím já dobře rezonuju a co dobře chytám, tak o tom já můžu vyprávět. Ale rozhodně to není úplně jako komplexní obraz. Protože když bych byla ve Slovanech kdysi nějaký černý mák nebo čaroděj, tak bych vyprávěla určitě jiné zkušenosti, než ty, co jsem načetla já jako žena mladá. Ale budu se snažit nějak spravedlivě to dávkovat, ale nicméně mně přijde samotný jako vlastně hezký, že mi přicházejí fakt jako, že můžu vyprávět o tom nejhezčím. Jo. Jenom to teda musíme brát tak, že to prostě těch lidí tam bylo tisíce a ne, že já hodně mluvím o tom duchovnu, tak ne všechno, to z hlediska duchovna, fakt jako ty černé magie tam bylo taky hodně. To samozřejmě se dělo, děli se krvavý rituály, děli se lidský oběti, už ne sice tak jako ve velkém, jako u Keltů, ale dělo se to. No, ale když se vrátíme úplně na začátek, tak mě to překvapilo, že Slované, zvlášť ještě než sem přišli, tak ještě na těch pláních já jsem zjistila, že Slované pocházejí z Iránu.
Z Perské říše? Z Iránu. Mm-hmm. Tam byli, hnedka vedle sebe měli tu Indii. A vlastně Bůh, v Iránu se řekne Bak, znamená to pán. A v Indii se řekne Bhagat, tuším, teď se nejsem jistá, a je to jako sršitel. Takže proto my máme to indoevropské kořeny, jako proto se říká, že vlastně slovenština, že má tyhle ty kořeny. A takže my jsme byli tam dlouhou dobu, v tom Iránu. A pak jsem viděla, jak se jako zdeme nahoru, jako po mapě přes Kazachstán, na pláně Ruska před Uralem. A tam jsme jako tisíce let byli na těch pláních. Viděla jsem takový jako kulatý vesničky, jedna na dohled druhé, ale v podstatě jako na velkém území. Nesmírně míru milovní lidé a zářící lidé. Hmm. Oni měli zase spojení na Boha. A je tam, a to je něco, co jsme si uchovali do dneška. Ta míru milovnost, srdečnost, dobrotivost, laskavost. To je něco, co nás vlastně definuje. Byť nás ten stres jako těch let dost kroutí, takže nám to srdce zavírá, ale i tak jsme opravdu jako dobří, laskaví lidé v prazákladu to máme. Já, když jsem si dala včera večer to do konstelace, ty Slovany a právě třeba už tu západ, jo, to Německo, Anglie, Francie, abych ještě znova jako zjistila, jak to je třeba i teďkon, ta současný stav, tak pořád je tam ta mírumilovnost, ale v čem jsme jiný než ten západ a v čem i ty Slované byly vždycky jiný, je to, že my jsme jako pohodlný. Pohodový nebo pohodlný? Pohodlný, pohodový taky, ale pohodlný a lenivý. Takže ty na tom západě mají takovou jako vrozenou ctižádost. A touží po úspěchu, potom něco mít, něco vybudovat, co prostě, kdežto ty Slované a i my do dneška nám vlastně fakt stačí ta zahrádka, ten domeček. Pokud nejsme fakt jako překroucený, samozřejmě, že Pražáci bude ještě trošku něco jiného, než v rámci celé České republiky, ale jakoby v té základní charakteristice to fakt hodně odpovídá. Takže my vlastně máme rádi dobrý vztahy se sousedy. Mm-hmm. My máme rádi klid, v podstatě to léto, že si sedneme na zahrádku, že si ji zalijeme, že si něco vypěstujeme. Hodně jsem tam viděla právě, jak chovali prostě nějaký skot. By tehdy asi vypadal ještě jinak než ten dnešní. A že prostě si něco pěstujou, ale vytváří jako společenství. Ale zase rodový společenství. Oni tu vesnici brali jako prostě lidi, kteří jsou vzájemně příbuzensky zpřízněný. Ano. Takže to byly ty rodové osady. Na to se taky dost často jako zapomíná. A vlastně to byla moje rodina, tady byly teda ty sousedi a dál ty už moc jako neznali. Takže jako bavit se o Slovanech, jako že by o sobě nějak moc věděli, že jsou Slované tenkrát, to se úplně jako nedá. A prostě je to jako dneska, jo? Kolikrát tam byly i třeba nějaký konkurenční vztahy, jako dneska město vedle města, že jo? Můžou tam být nějaký různý to třenice. Ale právě mě překvapilo, jak fakt míru milovná společnost, klidná, tam byla, když jsem ji viděla. A pak musel přijít nějaký nájezdníci, protože vidím nějaký zase jezdce na černých koních a vlastně pocit, že už přestává být bezpečno a že už musíme někam odejít. Taky se ví, že vlastně Slovani byli zajímáni jako otroci. Vlastně po dlouhou dobu až do raného křesťanství nebo do středověku. Takže je to taky zajímavé, že právě zrovna tenhle ten mírumilovný národ právě si brali na otroky. Protože jsme si to nevybojovali, že jsme se neubránili, neuhájili. Teď se vlastně v angličtině říká... No, nám jsou ty sklaveni, my jsme vlastně přímo dali, že jo, název jako otroku. No, že bylo Slovanu. Snadný si nás porobit. Uh-huh. Co je třeba zajímavé, a to bylo hezky jako rozkrývat, jak historici si neví rady, jak je možný, že přichází do Evropy z ničeho nic, o Slovanech nikdo neví, skoro se o nich ani, někdo říká možná Veneti, možná tamhleti,
Ale z ničeho nic se nám tady jako objeví někdy 3. století našeho letopočtu. Obrovský národ, který zalidí a převálcuje Evropu. A říkají si, kde se vzali, jak je to možný, prostě tisíce lidí. A no a tam zřejmě docházelo k nějakému rituálu pobratření, což je právě taky hezky ukazuje jako na naši náturu, mm-hmm. že oni byli si jednotní v tom, že ten člověk, který k ním přišel a byl ochoten přijmout jejich zvyky, byl ochoten mluvit stejným jazykem jako oni, tak prostě došlo k nějakému rituálu pobratření. Ten bohužel přesně nevím, jakým způsobem si nějak podali ruce i pokrmně, nevím, se provázali, jestli to bylo jak Vinetu, nevím. Ale každopádně něco takového tam proběhlo. A oni ho vlastně tím pádem rovnou přijali do komunity. A takovýmhle způsobem, proto se ani nedá mluvit, jakože fakt nějaký pokrevní příbuznosti Slovanů, protože oni opravdu ve strašně krátkém čase asimilovali obrovské množství lidí z okolí a přijali je jako do svojí rodiny a vlastně společně takhle vtrhli do Evropy. A je to zajímavé, že na začátku, jak jsem říkala, že byli mírumilovní a moc jako nebojovali a oni dokonce odmítali zbraně. Tak těma okolnostma, tím, že jako Avaři na ně hodně jako dotírali válečně a tak, tak se zase během 100-200 let se vychovali jako velcí bojovníci. A dokonce pak už spolu s Avary zaútočili i na Byzanc. A tu teda naštěstí nedobili, ale pak vlastně dobili, no dostali se až hluboko do Německa. Do Polska, Slované, to všechno prostě si tak trošku jako vyklestili cestu. Takže byli to bojovníci. Ne, že ne? Učili se to. No, naučili se asi to. Už přestalo pod bavit, tím tlakem být jenom, museli, přesně, nechtěli být co beránek. Otroci. No. Asi se to bylo už zašlo tak daleko, že si říkali konec otrokářství. Ano. Mm-hmm. A co se mi moc líbilo, že přestože jako se stali těmi bojovníky, tak oni to měli, oni paradoxně nebyli jako výborní na těch širokých pláních, jako jiný třeba, že by postavili nějakou armádu. Ne, oni to byli bojovníci z bažin. Slované se moc rádi usídlovali na březích řek a v nějakých těch meandrech a v oblasti bažin, což je teda zajímavé, že tohle si myslím, že nám moc jako nezůstalo. Ale třeba v oblasti Velké Moravy je to fakt krásně vidět, jak to hradiště mají opravdu v bažinách v podstatě, oklopený vodou. A oni vždycky počkali, až ten nepřítel přijde do těch bažin a dokonce si dali do pusy stéblo trávy, nějaký rákosu, ponořili se na dno té řeky nebo ty bažiny a vyčkávali, až nepřítel přijde dostatečně blízko a pak teprve udeřili. To je takový zvláštní jako bojový strategie, to mě nesmírně jako... To celá by nalezali. Jo. Byli jako chytří. Když je někde prostě slabší, viděli... tak se musí pomoct chytrostí. Ano. A to si jak myslím, že nám tak... taky nechybí. Ano, dobyvační a rvavý, tak se musí pomoct chytrostí. Což už třeba ty husiti, že jo, víme, že taky jako dokázali vlastně využít toho, když jich málo, tak ale vymysleli lepší strategie nebo něco. To si myslím, že v sobě máme taky hodně. No. Že jsme fakt vynalézaví. Poradíme si. Je to ten David proti Goliáši, ale... Protože chceme přežít, takže zapneme mozek a přemýšlíme. A umíme právě dobře spolupracovat. To trošku ztrácíme. Dost. Ale není to nic, co by se nedalo obnovit. Když fakt nám půjde o společnou věc, což se mnohokrát v minulosti stalo a vybojovali jsme to. Takže Slované vlastně nám přichází do Čech. Bylo velmi zajímavý. V té konstelaci jsem viděla, já jsem to teda viděla i předtím, když jsem na nějaký místě, když jsem to načítala, tak jsem viděla, že, jako, že část jde Slovanů přes Chorvatsko. Já jsem si říkala, aha, tak proto ty Charváti, proto se nám to tam takhle jako všechno dohromady s tím Chorvatskem, proto tam možná i tak rádi jezdíme. Že tam je nějaký, jako prostě šli dolů, část Slovanů šla takhle dolů, přes to Chorvatsko a usídlila se na Moravě a Slovensku. Část té skupiny, jo, to bylo obrovský etnikum, který se takhle valí, tak ta spodní část šla takhle a ta horní část jsem viděla, že jde opravdu jako směrem na to Polsko. Na ten Balt. No. A pak jsem se jako zaměřila, kdo nám teda jde do těch středních Čech. A tam se ukázalo, že jako z toho středu té skupiny se vymezila taková, ale hrozně energeticky specifická skupina.
fakt jiná než ty ostatní slované. Možná bych řekla v něčem jako cílevědomá. Taková akčnější. Opravdu v něčem, jak tam ty jsou fakt jako srdcáři a pohodáři, tak tady bylo ještě něco takového jako jinýho, životaschopnějšího, prudčího. A ty šli prostě k té Praze a ty. A ty postupně ty ostatní, který nebyli až tak akční, tak se rozlízali do těch stran. Jim nevadilo, že nejsou tak ve středu pozornosti. To byly pak ti doudlebové a všichni další. Ale tihle ti akční prostě zůstali v té Praze. A já jsem myslela, že se nám to stalo, že člověk opravdu cítí, když přijedete na Moravu, že tam jsou trošku jiná energie z těch lidí, než prostě kolem Prahy a než zase na těch okrajích někde v Krkonoších a na Šumavě. A já jsem myslela, že to bude tím, že jsme se hodně promísili s tím západem v průběhu času. A o to víc mě překvapilo, že paradoxně ne, my jsme pořád. Ti, co jsou středočiši, tak jsou pořád dost podobný těm pod prazákladu. A někdo tady, myslím, že tady tuším u vás, říkal, že jestli Ada Inemann nebo někde jinde, že Slované mají vlastně silný genom, který přepisuje ty jiný genomy. Ano. Že je silnější a tím pádem jako přetrvává v čase víc ta naše energie a víc ten náš genom. Tak to mi přišlo hezký, hodně věcí mi to vysvětlilo. Jo, ta naše energie tady hodně. Na to, jak se tady fakt jsme se zmixovali geneticky se vším možným, tak se ale pořád držíme jako svoje slovanské energie. To je pravda. Jenom na to zapomínáme. Furt někam utíkáme, máme pocit, že někde tam na západě nebo jinde jsou lepší. A prdlajs. Ne, vůbec ne. To se musí zjistit a pak se člověk vrátí rád domů. Jo. Taky proto národní obrození. Tam už to tenkrát zjistili. Ještě by prosím ti řekli, jak se oni nazývali, ty, co sem šli do těch středních Čech? Do té kotliny. No, tak to je docela, teď mi dala těžkou otázku, protože my už je pak máme jako ty Přemyslovce a ty, co jsou trošku nahoře, to jsou ty Pšované, ano. Ty, co jsou trochu dole, jsou jako Vršovci, tady jsou Zličané napravo a už je těch kmenů jako vícero. Ale zase to byly jako fakt takový ty opravdu velkorodiny, ty provázané. Takže tohle ti přímo neodpovím, ale viděla jsem, jak vlastně nejdou přímo k řece, ale jdou fakt na ty kopce kolem řeky. Ale zase je ta řeka, ta byla to hlavní. Stejně jako u těch Keltů, tak opravdu Vltava, Labe. Ano. To je to nejdůležitější. Stejně jako na Moravě řeka Morava, tak tam kolem se usídlili. A vyzývali hlavně přírodu? Měli jednoho boha nebo více bohů? No, to je teda taky velmi zajímavá a těžká otázka. Já jsem se v tom snažila dlouho vyznat. Něco se mi snad podařilo rozkrýt. Dávala jsem si do konstelace Svaroga, abych nacítila jeho energii, protože ten měl být jakoby ten takový asi nejpodobnější teda tomu bohu hlavní. A skutečně tam se ukázalo, že to je spojení nahoru na boha. Takže Svarog. Když jsem si tam dala Svarožice, jeho syn Svarožic, tak se mi ukázal obraz v podstatě miminka, ale jak kdyby Vánočky. Takže je to ta oslava toho zimního slunovratu, kdy se narodí vlastně Svarožic. Mm-hmm. A tohle je třeba taky důležitý vědět, že ty Slované měli tak podobný ty prvky toho, ty víry, s raným křesťanstvím a s Ješovým učením, že na začátku, hlavně na té Moravě, vlastně pro ty Moravany, když přišel Metoděj a Cyril, nebyl takovej problém přímo křesťanství, protože to bylo tak podobné té jejich víře. A to se zapomíná, ale prostě když jim Metoděj vysvětloval, jako že my máme Boha a přišel jeho syn, tak prostě oni viděli, jo, teď jo, přesně takhle to máme taky. A spoustu věcí dalších. Je zajímavý, že jsem si načíst bohyni Ladu. Jaká byla teda Lada? Či tam se nám hodně dochovala v místních názvech a tak. Ale nikdy jsem se s ní jako nesetkala. No a ukázalo se vlastně obraz rozkvetlý přírody. To je právě další věc, na kterou já narážím často, že u těch bohů
že vlastně oni si nějakou představu si tak trošku jako zkreslili, napasovali do nějakého boha, ale vlastně nic takového jako nebylo. Že vlastně není žádná bohyně Lada, která by tvořila jaro. Mm-hmm. Není. Prostě je jaro. Všechno kvete. To uctívání té přírody. Ano. Takže, mm-hmm. takže jo, ale malinko, oni už si třeba dávali i do nějakých totemů, nebo já to nevím, ale model. Ale fakt jsem zjistila, že v něčem to jejich náboženství bylo samo už trošku jako nepochopení těch věcí. Stejně tak jsem si tam dala peruna a to už se mi ukázalo kdysi dávno, když jsem se hodně naciťovala na bouřku a chtěla jsem pochopit, co teda má s tím perunem společného. Tak se mě ukázal jakoby nejdřív obličej opravdu fousatýho s divokýma vlasama muže. A z těch vlasů mu šlehaly blesky a takový fakt jako velmi zajímavý zjev. Ale když jsem se jako teda na něj zaměřovala, tak postupně jsem viděla, jak se rozpouští. A zůstává jenom bouřka, která se tvoří jako z našeho napětí, z našeho stresu. Kdyby se to jako spolu ovlivňuje, samozřejmě, že počasí se netvoří jenom díky nám, ale dost se to ovlivňuje, že to sejme i to napětí z nás prostě. Mm-hmm. A nějak se to vybouří. Takže zase jsem viděla, že vlastně mu něco dosadili. On mohl být nějaký jako vědomý, vyšší, ale oni na něj ještě něco nalepili, co už úplně nebyl. Hodně se pak stávalo, že vlastně i takhle tvořili jako hrozivý polobohy. Uměle. A dokonce jako vykrmovali tímhletím způsobem. A to je pak docela hrozný. Třeba dala jsem si tam Moranu, bohyně zimy a smrti. A to, co se mě ukázalo v té konstelaci, samozřejmě to může být složitější, ale to, co se mě ukázalo v konstelaci, byla nějaká opravdu ošklivá entita, ženskýho charakteru, která fakt jako kdyby si libovala v krutosti. Až taková jako ostrá řezavá energie. Jo. Mohl být určitě někdo, kdo třeba když se bodlil k Boraně, tak ještě myslel něco jiného a tím pádem se spojoval s někým jiným. Ale myslím si, že celkově ty lidi vlastně se nechávali dost vést a v tom kolektivním vědomí kolikrát ani nevěděli vlastně. Prostě přejímali tradice a nevěděli ani s čím moc zarábí. Co se mně stalo ve Hnanicích, tak to byl asi takový jako nejsmutnější obraz toho, s čím jsem se setkala v rámci duchovních rituálů Slovanů. Tak ve Hnanicích bylo už od doby bronzové jako velikánské kultiště. Dneska je pod kostelem, hlavně ve Hnanicích, je to na hranicích u Rakouska. Takže Keltové tam obětovali, doby bronzové tam obětovali a přišli tam Slované a obětovali tam taky. Dělali velký oheň a do toho ohně, aby zachovala se plodnost, aby prostě úroda byla a všechno, tak obětovali to nejcennější, co měli. Ze začátku to byly lidské oběti, později jsem viděla, že už tam hází jako kdyby nějaký dřevěný panáčky místo těch lidí, což je trošku lepší varianta, a nějaký kolíbky a prostě jídlo samozřejmě tam spalovali, ale to, co se ukázalo, bylo to, že v podstatě tam nad tím kultištěm do dnešní doby, než jsme ho teda odvedli, byl takový vypasený démon. On se mi nazval jako Bál, ale to oni mu mohli takový jméno dát prostě. Jo, ono těch Bálů, já mám pocit, že možná mohlo být i víc, protože to byl jako asi nějaký univerzální název pro démona. A oni měli pocit, že prostě, když mu něco dají, tak on jim za to dá tu úrodu. A tohleto to základní jako nepochopení, jak to funguje, vlastně vedlo k tomu, že pak přišly nějaké prostě entity, všechny možné, a vlastně na tom cizopasili, na té energii. A bylo zajímavé, že když já jsem to prostě rozpouštěla, tohleto černotu, protože tam byla obrovská jako bolest a ztráta, tak jsem úplně cítila, jak ta všechna energie, kterou ty lidi do toho ohně dali a opravdu kolikrát z bolestí, to byly věci jejich nejcennější. Tak když já jsem to rozpouštěla, jak jsem cítila, jak se jim zase zpátky vrací, někam do té minulosti, jak to teče zase zpátky. A úplně taková jako úleva a radost se obnovila. A to byl můj přímý zážitek, že to není dobře. Že to není dobře, že oni ztráceli zbytečně energii a opravdu jen vykrmovali nějakou černou entitu. A to se mi znova stalo pak vlastně kousek vedle Hradiště svatého Hippolyta u Znojma.
původní vlastně Znojmo bylo tam, pak se přesunulo přes řeku, ale původní hradiště slovanský, kde později pak přišel i Metoděj, to je jedno, zůstaneme u Slovanu, tak to bylo tam, takže je tam prostě pohřebiště a je tam zase kultiště nebo posvátný prostor. A před kostelem jsou takový jako bílý kameny, do dneška říká se jim ovečky, tak tam proudí nějaká linie jako do Čech, tudy má. Dneska je tam dřevěný kříž, který dost zastavuje, což je škoda. To je zase jako nepochopili křesťani něco. A tam zase se obětovávalo, ale to spíš až potom. Co jsem chtěla říct teď je, že před tím kostelem na druhé straně vedla cesta a tam byly ty dřevěný idoly. A dneška jsme našli totiž letecký snímek s kamarádem, když jsme tam byli. Obrovský, jsou tam jako stopy na tom poli, někdy by prostě člověk vidí, že to má jinou barvu najednou, to místo, než okolí. Mm-hmm. A vlastně se našlo, že tam bylo, tyjo, kolik jich tam mohlo být, tak 5-6, ať nekecám, prostě několik kůlů vlastně vedle sebe a jeden středovej. Mm-hmm. Ale strašně širokánský, což mě překvapilo. To byly opravdu jako takovýhle kmeny. Tak na jednu stranu pak mi došlo, že to je logický, protože oni v čase strouchnivěj, takže čím větší, tím díl asi vydrží, i když stejně pak časem se rozlomí. Že jo? Ale takhle oni, takovýhle obrovský idoly oni tam měli. A když jsem si stoupla přesně na to místo, kde ten idol nějaký byl, tak tam byla energie určitý entity. Takže to je zase doklad toho, že jim to fungovalo. Oni, když se modlili k nějakému sloupu dřevěnému, pro nás je to dřevěný sloup, tak ale oni do něj dokázali stáhnout to vědomí toho, ke komu se modlili. Takže oni opravdu mluvili s někým konkrétním. Problém je, že sami ani nevěděli, kolikrát co je zač. A ukázalo se zase ve většině těch, jak jsem si tak různě stoupala do těch míst, tak třeba Bůh války. To je vlastně zase dost strašná entita, jo, umělá. To bych řekla, že mu, a to si říkám já, jo, že to mohl být kdysi nějaký jako opravdu dobrý, schopný válečník, který umřel a oni pak ho žádali o pomoc i třeba po jeho smrti a tímhle způsobem prostě to mohlo. Ale samozřejmě víme, že máme Boha Marze někde tamhle a to se to pak jako spojovalo, že to teda asi měli to samý, ale nemuselo to být to samý, protože fakt mě se ukázalo, že to jsou dost nízký entity vlastně a bylo jich tam takhle vícero, nelíbil se mně ani jeden. Jediný, kdo tam byl opravdu, a to je silný zážitek se s ním setkat, já jsem se s ním setkala ještě na jiných místech, tak to je Bůh Svantovít. Svantovít. A to je přesně Bůh čeho? Slovanu? Je to slovanský Bůh, zase takový jeden z těch hlavních. My přesně nevíme, jo? To je právě to, že my moc o těch slovanských bozích nevíme, protože se to nezapsalo. Proto si do ně promítáme toho boha Jupitera a všechny možný ty řecký bohy, ale jak říkám, někdy mi to přijde fakt jako krkolomný, protože a navíc ještě každá rodová osada to mohla mít trošku jinak. Přesně. Protože oni zase měli nějaké dědictví, maminka synovi předávala jako tohleto, ale co on tam viděl, ke komu se vlastně vztahoval. Právě fakt je to jako složitější. Ale abych se vrátila k tomu Svantovítovi. To je zase něco, kde já mám pocit, že nebe se jako promluvila, že už se na to nemohla koukat. Jo, že vlastně lidé Slované, takový jako národ světelný, který dřív to všechno, já mám pocit, že tam to nebylo, tam ještě prostě někde na těch pláních Ruska, tam fakt jako měli hodně spojení na Boha a tam se jako neklanili tolik těm polobohům. Ale tady prostě jako jestli je víc potřebovali v rámci právě těch válek a bojů a neúrody, nevím, je to možný. A každopádně přišla nějaká zlatá duše. Zase si myslím, že na začátku to byl normálně jenom člověk. Já totiž, když se na něj nacítím, na Boha Svantovíta, tak vždycky vidím blondiatýho mladýho kluka. Takovýho, nechci říkat svalovce, ale sportovce rozhodně. Jako velmi jemná, čistá duše.
a opravdu, opravdu jako zlatě, on zlatě září, takže králová zase duše v podstatě. A on tam musel někdy přijít, ještě než teda bylo začátek křesťanství. A viděla jsem, jak vlastně učí. Jo, ty Slovány jako před ním v té konstelaci bylo vidět, že jako poslouchají, úplně na ně takhle hledí, jako wow, to je něco, kdo to je. A on jim něco vysvětluje. A později teda se stal jakoby jejich bohem, jedním z těch jako důležitých bohů. A to je vlastně poslední posvátné místo oficiální, jako nejdůležitější na té Rujáně. Tak to je mu zasvěcený na Arkóně. A to je teda bohužel spadlo do moře, nebo odstřeleno, nebo nějak, jestli se propadlo, to se nejsem jistá, ale to už se dochovalo jenom částečně. No. A zase je to takový symbolický, že opravdu to slovanství v něčem, v té staré podobě, vlastně tak trošku mělo odejít. A my si teď jako z toho vezmeme z té paměti opravdu to nejhezčí, ale jdeme všichni, a stejně tak z toho křesťanství, já to úplně cítím, že my si teď jdeme vzít i od těch Keltů, a klidně i od těch stavitelů Rondelu, jak jsme si říkali, jak tančili. Prostě pojďme si vzít to nejhezčí z toho dědictví, protože každá ta kultura měla něco, co za to stálo, co je spojovalo, co jim fungovalo dobře a opravdu to přinášelo energii a radost. A pojďme vytvořit něco nového, co bude fungovat nám. Proto mi přijde i to moje práce jako v tom důležitá. Pojďme si říct, co bylo to krásné. Paradoxně nejkrásnější, když se bavíme o těch bozích, tak ale úplně nejkrásnější, teda kromě toho boha Svantovíta, který byl fakt zlatou duší a učitelem, mladíkem, tak je zase vlastně spojení mladých dívek na velkou matku. A takových míst po Čechách máme nespočet, kde mladé dívky, které měly spojení na velkou matku, se scházely. Vždycky se zase zapletly nějaké ty květiny do vlasů, ale i květiny přinášely velký matce na nějaký kámen, točnou položili třeba i u potůčku. A hodně máme dochovaný ty Libušiny jezírka, že se společně prostě na jaře, nebo já nevím, chodili vykoupat. To je třeba pro mě úplně krásný zážitek, přicházet k těm jezírkům, a zase vidět zpátky je v těch bílých košilkách ty mladé holčiny. Ale oni mohli být i starší, to o tom to nevadí. Ale ta jako radost z toho, že jdou ze sebe smít, a nejenom fyzické nečistoty, ale oni prostě smívali i z té aury všechno. Byl v podstatě takový princip, jako pak zažívali raní křesťané u křtu, ale když chodili právě pro to odpuštění. Mm-hmm. Tak tam zase to odpuštění bylo o tom, jako to ze sebe všechno smejt, všechno to odpustit. Jo? Takhle svatý Vojtěch to i takhle vysvětloval. Pojďte všechno ze sebe smej. Všechny hříchy jsou vám odpuštěny, ale hříchy ve smyslu nečistoty. A tohle to přesně se dělo v těch Libušiných jezírkách a lázních a všeho možného. Že tam ty vlastně mladý děvčata, nebo v podstatě ženy, chodili se a vykoupali se a byli přitom spojeni s tou velkou matkou. A bylo to něco takového jako prazákladní esence ženství. A jak bych to řekla ještě správně, jakože my někdy zapomínáme, co to znamená být ženou, protože žena je spojená se zemí, s vodou a slunou. A i s jeskyněmi je to prostě něco takového, co je pro nás jako přirozené, ta studna, ten domov, ta zahrada, prostě něco, co nás propojuje a ukotvuje, dává nám to smysl života a nějakou životní náplň. My jsme ty pečující, my jsme ty, co kvetou a co díky nim všemu se daří, ty vyživující bytosti pro ty druhé a ty, co fakt jako jsou tou krásou a jemností a laskavostí. Tak to jako musím říct, ty Libuše,
Oni se zřejmě dali jméno, mě to hodně pletlo. Já jsem fakt myslela, že ani Libuše žádná neexistovala. Protože kamkoliv jsem přijela, že tady určitě byla Libuše, tak přišel obraz těchto jako různých dívek. A přitom se tam třeba jmenuje Libušín nebo Libín, jo, se to tam jmenuje Libice. Přesně. Já jsem je takhle spoustu jsem těch míst jako objela, abych zjistila, že vlastně ne, že to jsou furt takovýhle dívky spojení s velkou matkou. Ale říkám si, že protože jsem pak zjistila, že Libuše opravdu existovala, takže zřejmě se pro ně stala takovým vzorem. Přesně tak. Že jim pak ty lidi říkali, jo, oni jsou jak Libuše. Ano. A už se to stalo takhle hromadně, že po celých Čechách vlastně těch Libušínů máme hrozně moc. Ona tady vlastně Libuše založila spoustu posvátných, nebo prostě, jak bych to řekla, aktivovala spoustu posvátných míst a dodneška vlastně ty posvátná místa fungují, nebo aspoň mají částečně tu energii. Takže její činnost tady dodneška je dost silně cítit. Určitě, na některých místech to samozřejmě jako spolu obvinila. Myslím, že jsme se minule bavili o tom Oškobrhu, to bylo s tebou, že to bylo její oblíbené místo, kde měla obrovskou bylinkárnu. No, jako v Praze těch míst, ona sídlila vlastně na Malé Straně, tam jsem viděla domeček, srub. Ona si postavila nedaleko toho muže tesajícího ten práh. Tak ona se vlastně cítila, že má se přesunout z té... To Vyšehrad? Ne, z Bečna, z Tibečna, od Kroka, od tatínka. Aha. Se přesunula sem, tam, kde viděla toho muže tesajícího práh, protože tam cítila, že má právě vzniknout to velké město a že ona má být tím důležitým článkem na začátku. No. Co se týká Prahy, tak ještě je tady vlastně Park Jezerka. Tak to nám souvisí zase s těma Libušinama jezírkama, akorát tam se dělo trošku něco jiného. Zase dalo by se to obnovit. Tam je jezírko, který je dneska vypuštěný, přímo uprostřed toho parku. Ale kdyby se napustilo, třeba v noci, když tam někdo nebude, tak jsem viděla prostě, že ty mladé dívky si do něj vlezly a začaly se jako v něm točit. A tím točivým, krouživým pohybem dosahovaly extáze. Nevím, jak je to možné, jestli tam ještě nějaký byly podpůrné prostředky, nevím. Ale bylo cítit, že opravdu dosáhly extáze a díky té extázi vlastně zase se napojovaly na něco. Takže takovýmhle způsobem fungovalo. Tak tu rotací se to samo nabízí, jako třeba derviši, to taky vlastně rotací dosáhly. Ale jestli to trvalo teda dlouho v čase, nevím. Muselo by se to vyzkoušet, muselo by se to napustit. No. Pak my jsme si předtím říkali, že jo, ještě o těch posvátných ohních na Petříně, když jsme u té Prahy, návrší dívčí hrady. Ano. My je máme dneska spojený s dívčí válkou. Tu jsem neviděla, ale je to fakt tím, že já to krve proletí tak dobře nenačítám. A načítám spíš to hezký. Takže já jsem tam paradoxně viděla, že na výhlídce Ctirad byli muži, na návrší hnedka vedle vlastně dívčí hrady nebo tak. A Děvín, tak tomu říkáme, tak tam byly ženy a setkali se uprostřed, že jo, na té pláně nad Smíchovem dnešním a tam spolu tančili. A to byla zase jejich oslava jako jara. A samozřejmě pak se jako společně zřejmě jako pomilovali, protože oni prostě v rámci nějakého dne v roce mohli. Tam to jako by bylo daný, že dneska neplatí nic. Ale jako v něčem si myslím, že se jako spoustu věcí tím jako vyřešilo, že se jako samoregulovalo. Prostě měli nějakou touhu třeba celý rok, tak si počkali. Uspokojil si ji a nenarušovalo toto vztahy nebo sňatky. Prostě tam to bylo dovolené. Tuhle samou situaci jsem viděla i v Kokořínsku nad hradem Houska. Bylo vlastně i Ludmilino. Jo, se ona byla z kmene Pšovanů. Takže tam bývalo hradiště, ale posvátný ženský místo, kde teda byly hlavně ženy. Ale jednou za rok tam teda mohli přijít muži a zase tam pomilovali. A ty děti, které z toho vzešly, byly děti všech. Jo, což je zase hezký, že vlastně tam nebyly takovýto nárokování. To si myslím, že bychom se taky mohli někdy vzít, že my máme moc pocit, jako že si přivlastňujeme ty děti, ale přitom oni jsou samostatnou duší, která si sem přichází pro svůj příběh a pro svoje lekce. Takže takový to, že je to dítě všech, ve skutečnosti znamenalo, že má spoustu dobrých tatínků a spoustu dobrých laskavých maminek. Jo.
že to nebylo. No, tak to bylo tady v Praze. Našla jsem přímo svatyni, kdyby někdo chtěl Libuše navštívit. Tak objevila se rotunda na malé straně, na Malostranském náměstí. Dneska je tam matematicko-fyzikální fakulta. Tak v téhleté budově, za prvý tam bylo vězení, kde se stal zázrak, když kolem jelo tělo svatého Václava. To jsem taky načítala, to se fakt stalo, že těm uvězněním jako ty pouta se spustily z rukou, když šel okolo, tak to udělal svatý Václav, protože mu jich bylo líto, jak byl ještě nad tím tělem. Ale to odbočujem. Ale ještě přímo na tom místě byla stávala kdysi dávno rotunda a ještě před tou rotundou tam stávala malinká vyplítaná svatyňka slovanská. A tam, protože to fakt měla 100 metrů od domu, tak tam chodila Libuše. A ta svatyňka září. Ta rotunda paradoxně už moc ne. Ale na to, že rotundy dost často září, že jsou opravdu velmi starý a ty raní křesťané to fakt brali vážně a poctivě. A ta víra opravdu měla tu hloubku, kterou by měla mít a později ztratila. Tak ta svatyňka od té Libuše paradoxně září úplně nejvíc z celý té části. Tím, že oni tam udělali vykopávky, tak se dostali až na tu vrstu té svatyňky, která byla ještě pod rotundou. Tak to jen, že to tady v Praze se nám dochovalo, takovýhle místo. A ty jsi říkala, že teda Libuše bydlela na Malé Straně. A kdy se potom přesídlila na Vyšehrad? No právě, že tady možná budu v rozporu s někým, kdo říká něco jiného, ale já řeknu to, co jsem načetla já. Já jsem šla právě na Branický skály, protože se říkalo, že ona byla, nebo že je astrá Libuše na Branických skalách, kde je možný se s ní setkat. Já jsem ji fakt tehdy intenzivně hledala, takže jsem tam šla, samozřejmě i na Vyšehrad. No a ukázalo se, že se nám tady asi pletou dvě vědmy, které ale existovaly zhruba v podobném čase. A právě to je i to nepochopení, co se nám dostalo do kronik, že někde Libuši nazývají jako hadačku z Prahy. Jakási hadačka z Prahy. Řekla, že prostě... já už teď nevím, že jo, ta Libuše toho předpověděla víc. No a na těch Branických skalách, tu jsem viděla, byla žena zhruba 30 letá, žila tam sama, měla tam takový jako chýši, bych to nazvala, opravdu mini přístřešek, domeček, něco takového. A tam teda žila. Dneska se říká v těch pověstech, že tam byl Libušin hrad. Ale ta žena tam žila sama. A chodili za ní lidi pro radu. Ale nebyly to žádný velký procesí. Kdežto Libuše a chodila zřejmě i na ten Vyšehrad a tam měla jako posvátné místo. Ale já když přijdu na Vyšehrad, tak já tam necítím z této vrstvy nic tak echt silného. Že by tam byla nějaká velká svatyně, pár excellence. Ne, to já tam fakt nenacházím. Paradoxně Vyšehrad nám nejvíc začíná zářit v době, kdy už nám tam sídlí, ale ve středověku, takový to, jak to bylo město ve městě, že tam sídlili ti kněží, že jo, a biskupové, tak v té době zrovna ti biskupové, co jsme měli tady na Vyšehradě, tak byli opravdu skoro svatí otcové. Takže ty nám vnesli bílou energii na Vyšehrad. Ale předtím já tam teda nic moc tak silného nenacházím. Jako ve smyslu, že by se fakt tam to bílé světlo tak usídlilo v té energetické vrstvě. Jo? A zase nenačtu úplně všechno. Mně se prostě ukázala Libuše opravdu, že sídlila ty tři dcery, že fakt Krok měl tři dcery. Krok byl. Praotec Čech se mi neukázal. Já mám pocit, že praotec Čech se jmenoval jinak a proto se mi neukázal, že jsme mu tohle jméno dali. Ale jako osoba, pokud vůbec byl, tak to nebylo tak jako, to řekla, zase bych řekla, že jsme si na něj něco jako navázali, na nějakou osobu, jestli byl nějaký vůdce první, ale určitě to bylo trošku jinak. To, co se mi ale ukázalo, je, že takovýhle archetyp jako úžasného starého muže, moudrýho, je právě naplnil bez zbytku ten Krok a ještě tisíckrát přečil moje očekávání. Protože když jsem si dala právě Kroka i v tisti Bečný, kde jsem ho byla dnesníž zbečno načítat, tak tam se dával pod lípou u řeky
A to je muž, který měl tak otevřený třetí oko, že když jsem se na něj nacítila, tak v podstatě to bylo, jak kdyby ani neměl čelo. Tady byl obrovský prázdný prostor a jemu stačilo na cokoliv pomyslet a okamžitě to uviděl, tu odpověď. On se mohl na cokoliv zeptat, jak kdyby obrovská databanka. Takhle on byl spojený a takhle otevřený třetí oko. Libuše to měla po něm, ale už ho neměla tolik otevřený. Takže už ty vize třeba nemohla ani řídit, už to bylo jako, že prostě přijde, nepřijde. Když to on se okamžitě zeptal. A právě za ním chodili ty procesy. Tam jsem viděla po cestě, jak jezdí fakt i ty kolikrát vysoce postavení muži se ho zeptat, co mají dělat, aby to dobře třeba dopadlo, nebo jak se mají rozhodnout. Takže a fakt měl 3 dcery, je to neuvěřitelný. Tomuhle já jsem nevěřila. A fakt měl 3 dcery. A Kazi se mi pojmenovala, ale jako Káša. Takhle ji nazývá Václav Hájek z Lipočan v Kronice. To mi přišlo úplně tehdy jako nejvíc ujetý jako jméno Káša. Fakt jsem spíš věřila, že byla Kazi. No a ona opravdu byla Káša. A ta sídlila, jak jsou dnešní mokropsy, tak my sice máme pocit, že tam je Kazín nad skalou, ano. Ale archeologové vlastně zjistili, že bylo příliš malinkatý to hradišťátko a že to teda ve skutečnosti asi Kazín není. Ale nicméně máme tam pod tím nápis na skále Kazín. Ale je to takový paradox, že když jsem jako sledovala tu energetickou stopu, kam ta Kazi šla, tak jsem zjistila, že ona opravdu došla do těch Černošice Mokropsy. Ale nahoru na druhou stranu řeky. Dneska je tam Vráž. Vráž se to jmenuje, ta část. To jsou lázní. No a tam je to, dneska tam vede silnice, je tam samozřejmě se nejstarší jako osídlení, ty vsi, takže asi se tam ani vykopávky pořádně v té části nedělaly, ale tam i krásná zase taky skála, taky obrovský výhled na řeku a tam já jsem cítila, že teda byla Kazi, ale nejde mi načíst, ona byla nejmocnější čarodějků ze všech. Říká se, že dokázala vzkřísit i mrtvého, stejně jako Ješua, a vyléčit kohokoliv. Ale nechce se mi, já jsem hrozně chtěla najít tu její mohylu, protože po její smrti navršili obrovskou mohylu, která měla být vidět i ze zdálky. Víme zhruba kde, v lokalitě asi pod Závistí na Zbraslavi. A hledala jsem, nenašla jsem. A mám pocit, že ještě se na něco čeká, jo? Že ne všechny informace chtějí být a Kazi se ještě nechce ukázat. O to víc mě překvapilo, jak Libuše šla hezky načíst a jak se ukázal ten příběh s tím Přemyslem Oráčem, to, že jsou tou posvátnou dvojicí, že to tvořili vědomně, že jdou zakládat Prahu a Čechy a něco novýho a vlastně opravdu pak do té linie přichází vlastně už svatá Lomila s Božím bojem a svatý Václav. To jsme se o tom bavili už. Ale třeba teta, to je taky tak krásný příběh, že teta existovala a ta právě ano. Šla jenom kousek toho zbečna na ten Tetín podél řeky a tam se obklopila, kolik jich mohlo být, do 10, 12 kněžek, mladý holčiny. Viděla jsem je procházet mezi stromy nahoře na Damilu, tam je nad Tetínem je kopec. A tam přišel obraz, jak prochází mezi stromy, takový dlouhovlasí, velněných šatech, mladý holčiny. A viděla jsem i tu samotnou tetu, jak jde, takhle drží v dlaních misku, z ní se něco kouřilo, myslím, že spíš zapálený byliny. A zase byla už ve spojení s Bohem, s Otcem, procházela tím posvátným hájem a tam na nějaký konkrétní místo tu misku položila. Jen tenhle jednoduchý obraz. A zrovna na to místo, kde to položila, tak je dneska díra vykopaná. Tak si říkám, že to asi nejsem první, kdo to viděl. A už tam někdo něco klopal. Dneska to teda není posvátný hál, i dneska je to šílený křoví. Skoro neprostupný a lepší je tam mít asi v zimě. Nicméně na Damilu byl krásný posvátný háj, kde je krásný vidět, jak to fungovalo, že opravdu to bylo místo spojení s Bohem. A ona tam prostě s těma kněžkama takhle žila. Říká se, že měla manžela Slavoše. Já, když jsem šla z toho Damilu, z toho posvátného háje zpátky, tak jsem najednou přišla, až zrovna mě to vedlo takovou zvláštní cestou okolo lomu,
A přišla jsem na místo, kde je zase další džuzna vykopaná, ale vede k tomu taková do spirály zatočená cestička. Skoro neznatelná, protože to zarostlý stromama, ale je vidět, že tam je co takového, kde se bylo. No a když jsem si stoupla na to místo té prohlubně, tak jsem úplně cítila, že tam byla pohřbená. A my to máme zase v těch pověstech dochovaný, že měla být pohřbená na Damilu teta, akorát, a že jí tam dali i nějaký menhir, ten se asi teda nedochoval, ale tam byla pohřbená a vedle bylo další místo, zase k němu vedla cestička, jen přes cestu. Další díra zase vykopaná, to znamená, jestli tam byly pohřbený, tak to tělo, ale někdo vykopal a už ho vzal, nebo ty kostry, ty ostatky. A tam teda mohl být pohřbený tedy její manžel, ten Slavoš. A co je moc krásný, tak oni, tam byly turský maštalé, přímo pod Tetínem, takže tam byly ty jeskyně, kde se zase dělaly nějaké jako důležité obřady, kde se věštilo. Na tom Damilu je taky jeskyně, kterou jsem cítila kousek od toho, kde jsou pohřbený. Tam je nádherná vyhlídka do dneska, takže kdo přijde na Damil, na tu vyhlídku, tak přímo pod jeho nohama se nachází jeskyně, jenom má zahrabaný vchod. Mm-hmm. A tam jsou nějaké, viděla jsem, jako keramické nádoby. Je tam pověst, že když tam přijde nějaký chlapec pravý poledne, já nevím kdy, tak tam najde prostě, asi na svatýho Jána, tak tam najde zlatý tele v jeskyni. Mm-hmm. A si říkám, aha, tak to bude asi tohle, protože prostě tam muselo se uctívat zlatý tele v té době, té tety. Ale to zlatý tele já už jsem v té jeskyni neviděla. Nicméně ta jeskyně tam je, a kdyby si archeologové chtěli pokecat, já jim to ukážu, můžeme to zkusit rozkryt. A najít, protože se oficiálně se věří, že teta vůbec neexistovala. Že z té její doby nenašli žádný doklady, což já si myslím, že by se dalo. A, no a to je teta, a ještě s tím souvisí velmi zajímavá věc, který jsme v Čechách měli, a taky bych se k tomu moc ráda vrátila, že vlastně na Tetíně, nebo vedle Tetína, jsou koně Prusy. Mm-hmm. Koně Prusy znamená koně bílý, koně Prusí. Mm-hmm. A tam se chovali posvátný bělouši. My dneska máme v Kladrubech ty bílý koně, takže to je zase něco, co asi zřejmě se někde nám propisuje do toho vědomí. A posvátný koně, hodně mi teď k tomu chodily informace, jsou vlastně koně trošku jiný než obyčejný koně, protože ten kůň má, co řekla, vyšší vědomí. On je spojený s Bohem a umí telepaticky komunikovat s tím jezdcem, který mu patří. Zase ten jezdec nemůže být obyčejný, ten taky musí mít nějaké vyšší schopnosti, ale oni, když jsou spolu, tak vlastně splývají v jedno. A to je pak třeba, my to máme dochovaný v pohádkách, jako ten princ Bajaja, jak mu ten kůň říká, jak se má správně zachovat a kolikrát mu i vyčiní. Tak stejně tak máme pověst o Horymírovi a Šemíkovi. A pomocí těch bílých koní i na té Rujáně, ale i tady v těch turských maštalích se vlastně věštilo, že ten kůň překračoval kopí a pleto jako překročil, tak se vědělo, jestli má se jít do války nebo nemá se jít do války. Takže bílí koně měli tehdy velkou, velkou úctu mezi lidem. A pak ten bílý kůň se nám propsal i ke svatýmu Václavovi, že svatý Václav byl taky, jezdil na posvátném bělouši. Tak to mi přijde zase hezký, že tohle je něco, na co můžeme zase navazovat. Chod posvátných koní. Já vím, že Libuše taky byla zobrazovaná na bílém koni. Ano. Mhm. Aha. Mhm. To jsem nevěděla. Mhm. Krásný. No, prostě celkově téma posvátných zvířat je pro mě furt jako fascinující. Stejně jako posvátných míst. Mhm. A jak vidíš říp? Říp. Mm-hmm. Říp, to je hodně dobrá otázka, protože říp, já jsem se na něj nacitovala, jak ho vnímali Keltové. Protože to, co jsem viděla v době Slovanů, to mi vyrazilo dech. A chtěla jsem vědět, jestli Keltové to viděli taky tak. A paradoxně ne, oni ho brali jako vlastně nositele energie, stejně jako jiný kopce. Samozřejmě, že ho brali jako posvátné místo, ale spíš jako ten vršek toho kopce, tam zaměřovali pozornost. A i jsem načetla místo, vlastně dneska je to zámek Mělníku, tak ještě předtím, než se tam postavilo zase Ludmilin zámek, ve skutečnosti tam byl její hrad původní, co postavil její otec Slavibor,
tak ale na tom místě toho hradu předtím býval oheň a tam tančili Keltové a upínali pozornost směrem k hřípu. Ale ten hříb měl takovou obyčejnou energii jako kopce normálního. Ale když přichází Slované a přichází k tomu hřípu, tak oni nechodili přímo na něj nahoru. Oni se zastavili, hlavně teda v době slavností, tak se scházeli, abych to říkala přesně, jak je dnešní Ctiněves. Tak tam je to už v tom názvu, je to krásně dochovaný, Ctiněves. Tam se setkali, tam přinášeli dary a tam oni vnímali duši toho kopce, toho hřípu a oni mu jako posílali, jak bych to řekla, úctu, obrovskou lásku a fakt jako energeticky se s ním prolnuli. A zemí to takhle šlo k ním zpátky. A v podstatě hříb, já když jsem na něj vyšla dneska, když jsem na něj vyšla poprvé a načítala jsem ho, tak jsem říkala, to je neuvěřitelný. Z něj jde taková láska, taková srdečnost, taková jemnost, mírumilovnost úplně do celých Čech. Nevím, na Moravu, jestli to došáhne, možná taky, ale hlavně Čechy, jo. A prostě takhle se to z něj liny, jak z té sopky zelina láva, tak z něj se linou tyhle ty energie, úplně neskutečný. A vlastně definujou naší energii, naší země. Já jsem z toho byla úplně hotová a říkala jsem si, aha, tak tohle je to, co nás odlišuje od Německa, od Polska, a protože tady nám vyvěrá takováhle úžasná energie z hřípu. A moc jsem to byla nerozuměla, jak je to možný. A když jsem se včera jsem se to snažila teda nějak rozkrýt, abych to tady dneska mohla už říct, jak to teda je, tak jsem právě zjistila, že jak ty lidi se mu klaněli a jak se s ním propojovali, tak mu v podstatě jako dali a znásobili, předali svoji energii. Mm-hmm. A on jako trychtýř prostě začal množit a rozlévat do celé krajiny. Takže proto je to náš národní kopec a my jsme s ním takhle úzce už od těch dob jako provázaný. A on vlastně ty naše energie, které sem Slovani přinesli, tak on je prostě rozlévá do celé krajiny. A proto ta srdečnost a mírumilovnost, laskavé prostředí, laskavá krajina. Dalo by se přeložit, co to slovo hříb znamená? Oni mají jako spoustu teorií ryb, grip nebo tak nějak jako přirovnávají ten tvar právě, že mohl dostat podle toho tvaru jako i řepa, nebo no nevím, jako je těch vícero významů, já bych se do toho nechtěla zaplíst, protože to vlastně přesně nevíme, ale souvisí to spíš s tím tvarem, než s tím obsahem toho kopce, než s tím významem. Taky jsi to načítala, že spíš to popisuje jeho tvar, než jeho obsah. Přiznám se, že tohle jsem až tak neřešila, to jméno, ten říp. No, je to nesmírně zajímavé, co nám předáváš. Vlastně to období Slovanů pro tebe končí kdy, jako to, ten největší vliv tady, končí kdy s příchodem křesťanství? Tak za prvý, jako Slované, ono vlastně nic nezaniklo. Mm-hmm. Nic nezaniklo. Právě tím, že to bylo tak podobné a že ti Slované se vlastně nechtěli vzdát té svojí víry, tak se hledali cesty, jak vlastně to nové napasovat na to staré. Proto i jako svátky Velikonoce, to jsou v podstatě všechno jako slovanský rituály, malování vajec a věšení pentlí na stromy a stejně tak jako Vánoce, že jo, oslava zimního slunovratu. V podstatě, kam se koukneme, tak bych řekla, že se nám dochovalo. To, co konečně přestalo být, prostě byly rituálně přestali se obětovat kozly, schazovat nějakých skál, přestaly být ty krvavé oběti. No, samozřejmě bylo tam jako vícero, ta černá magie nám docela jako pokračovala až do středověku a teda rázně nám to ukončilo až teda na čarodějnice, kdy teda opravdu vzali sice černou magii, ale zkrouhli tím i nejvyspělejší duše v jednom. Ale tak to byl zase jako záměr. Jo, na začátku třeba ne, ale pak už to byl ucílený záměr. My jsme se ještě dostali zase jako jinam. Co jsem chtěla ještě vyprávět, pro mě byl asi možná jeden z nejkrásnějších zážitků,
když jsem přijela zase na doporučení na Mohylové pole ve Vítíně. Že jsem chtěla pochopit, už jsem se setkala jako s jedním pohřebištěm pradávným slovanským a tam mi přišlo informace, jako že ty duše jdou do návu. Což jsem samozřejmě věděla a jen jsem si říkala, tak co to teda je ten náv? Že ty slovanské duše jdou do návu, když umřou. A přijela jsem právě na to Mohylové pole ve Vítíně, který je asi nejdochovanější pohřebiště, kde ještě dávali ty urny do těch kopečků maličkatých. A jak ten les je do dneška stojí a je fakt taky už dosá stranou. Tam civilizace Turima moc neprocházela. Tak se to dochovalo. Tak se vlastně dochovala neporušenost toho všeho, co se tam vytvořilo. To jako taky doporučuji, kdyby někdo chtěl tohle zažít, jako setkání s předky, tak jeďte tam, aby jsme jako pochopili, že to je zase nedílná součást jako slovanského duchovna. Byla obrovská úcta k předkům. No, abych to teda řekla. Takže přijedete do lesa, tam jsou všude takhle mechem zarostlý kopečky, jeden vedle druhýho, takže v podstatě tak jako můžete mezi nima hopsat. A když si dáte opravdu, mně se to stalo asi během 5 minut, já jsem jen koukala do mobilu, abych zjistila, kolik tam těch mohyl vlastně je. A mezi tím už se mi něco jako začalo převibrovávat vědomí. A začala jsem cítit, že nejsem v obyčejném lese, ale že jsem se dostala do nějakého času prostoru, kde na mě, který je nad těma mohylama, zhruba tak ve výšce 1 metru nad nima, je prostě úplně jako zvláštní energie věčnosti. A v tomhletom pásu nad těma mohylama na mě koukalo prostě desítky obličejů babiček a dědoušků. Strašně jako laskavých a milejch. Mrzí mě, že teda jsme se neznali, ale kdybych byla jako jejich vnučka nebo prapravnučka a věděla, za kým tam přicházím, tak já bych si tam s nima mohla normálně povídat. A oni, jak jsou vlastně v tom, to už jsou vlastně jako jejich astrální duše, které tam zůstaly přímo nad těma mohylama, tak oni jsou ve věčnosti, jsou v obrovském klidu a míru. Opravdu jako čas tam neexistuje. A jsou v tom rozšířené vědomí. To znamená, že je opravdu možný s nimi cokoliv konzultovat a oni ví. Proto pro ně byl tak důležitý ten kontakt s těmi předky a s těmi dědy, protože oni si s nima mohli za nima jít pro radu. A oni, nebo je ty předci chránili třeba. Jo, prostě bylo to něco, že on vám ten člověk neumřel, on se jenom přesunul trošku jinam, kde je možná to paradoxně ještě 1000krát lepší. Ale nikoho vlastně nestrácíte. To mi jako přišlo nádherný zážitek. Já jsem se pak s tím snažila nějak porovnat v rámci toho křesťanství, protože zase, že jo, vím, že ty duše, nebo když je i odvádíme, tak vlastně stoupají nahoru do nějaký dimenze, prostě do nebe. A nemůžu říct, že bych to nějak úplně jako rozkryla, co je vlastně lepší. Ono to asi nejde se ani takhle říct. Jo, protože stejně nějakým způsobem ta duše, když umře, tak byť částečně může odejít do návu a zachovat se tam jako ten dědeček konkrétní. Tak stejně si myslím, že projde nějakým reinkarnačním procesem a zase znova se vrátí. Jo? A že ten trvalý domov je skutečně až tam někde jako v nebi, pokud člověk chce. Ale nevím, nicméně přišlo mi to nesmírně krásný a zajímavý. A asi tím způsobem, jak jsme se bavili o těch dananech, tak že jsou v těch kopcích a ve stromech, tak opravdu si myslím, že to je něco, co se dá uměle vytvořit. Nějaký prostě časoprostorový dutiny nebo plošiny, kde je vlastně člověk ve věčnosti. Teresko, co říct na závěr? Že jsme hrdí na to, že žijeme na tomto území? To rozhodně. To, co se mi tam líbilo asi nejvíc na Slovanech, byla jejich, samozřejmě ta mírumilovnost. Že se snaží prostě vzájemně domluvit a respektovat.
a že se vnímají jako bratři a jako rodina. Ale moc se mi tam líbila i jejich divokost. Že paradoxně tohle byly asi ty, jako ty indiáni, který hledal pan Cílek. Že takový jako ty čestní bojovníci, kteří si nenechají nic líbit a nenechají se skrotit. Že milují svobodu. Milují svobodu a milují přírodu. Mm-hmm. Jsou s tou přírodou těsně provázaní a znají její dary, znají právě ty bylinky, když se cokoliv stane, tak ví, kterou použít. A znají prostě ty lesy na spaměť, umít v nich přežít. Tohle si myslím, že kdyby my jsme se jako zpátky vrátili do té přírody, zase spali pod tím širákem, hlavně ti muži, já to opět cítím, že by tak potřebovali. A zase být večer u těch ohňů, obnovit ty posvátný ohně, já už jsem to říkala, tančit kolem těch ohňů. Mně se moc líbilo, že oni používali jenom bubny, píšťalky. Nebyly písně takové, jaký známe dneska. Já když jsem slyšela prostě po těch pohřebech, že jo, se setkali a začali slavit. Oni vždycky oslavili, že ta duše už je v pořádku, že už přešla. A obrovsky jako hodovali u těch mohyl a pískali přitom na píšťalku a tančilo se, zpívalo se. Ale takový jednoduchý rytmický nápěvy, jak to zrovna přišlo na jazyk. A to mi taky přijde, že nám chybí jako ta schopnost prostě společně tančit. Venku je hezky. Ano. A kde jsou ty lidi? Sedí doma u televize nebo u počítačů nebo u mobilu. No. Ale i třeba, já jsem si teď říkala, jsem se měla, my jak pořád si pouštíme nějaký hudby, nějaký rádio, nebo kdekoliv jsme venku, kolikrát lidi se sluchátkama, a nám tak strašně chybí jako vnímat tu přírodu. Mm-hmm. A vnímat i to ticho v té přírodě. Mm. Protože když slyším ticho v přírodě, i já se můžu přirozeně stišit. A můžu v ní jenom být. A můžu pak konečně začít vnímat, co se kolem mě děje. No to není zase tak prostý, kolik lidí ví vůbec, jak se všímá ptáků, jak jsou nádherný, jak jsou hrozně barevný. A jak vnímá všechny možný různý druhy bylin, kolem nich zrovna rostou tam, kde kudyma chodí, který všechny by si mohli utrhnout, aniž by kupovali v supermarketu sáčky s oregánem, co všechno tady máme. Takže spíš fakt jako cítím vrátit se do nějaké přirozenosti. A i to duchovno, my jako někdy vymýšlíme jako neskutečné věci, lidi si doma staví chrámy, staví si pyramidy a uctívají já nevím koho všeho, ale ta duchovnost je jednoduchá. To je opravdu jenom o tom, že cítím nebe nad hlavou, vím, že je tam nějaký otec, který dává život. Vím, že je nějaká matka, která dává lásku a vyživuje. A cítím pod sebou tu zemi, ve které je zase nějaká bytost, milující bytost, která je tady pro nás, aby jsme si tady mohli prožívat své dobrodružství. A můžeme se s ní, můžeme ji cítit. Já jsem včera cítila tlukoty jeho srdce. To, jak moc cítí bolest z toho, co se tady teď děje a jak moc potřebuje teď naši lásku, aby se mohla uzdravit. A když se uzdraví ona, uzdravíme se i my, protože její energie námi prochází. To teď cítím jako velmi důležitý. Fakt jako navrátit se do přírody, do jednoduchosti, do prostoty. Slované nepotřebovali stavět velký domy. Oni bydleli prostě v jednoduchých a trčích, ale bylo jim tam dobře, oni byli šťastní. Mm-hmm. Oni zjistili, že fakt ta radost není v těch vilách, ale ta radost je v tom, že jsou spolu a že se spolu smějou a že si spolu tančí a že mají vůbec co jíst. Slované byli jedlíci kaší. Paradoxně, ale byla to jednoduchá strava. Oni byli štíhlí. A velmi výživná, zdraví. No. A to stačilo. Není to o tom jídle. My kolikrát fakt v tom jídle hledáme nějaký snahu tu prázdnotu nějak zaplácnout vnitřní. Mm. Ale kdyby jsme šli a večer si udělali venku oheň a třeba si kolem toho ohně zaspívali, tak ta prázdnota zmizí daleko lepší. Přesně tak. Daleko lepší. Souhlasím s tím naprosto. Hmm. Oni si cítí sebe navzájem, že jo? Hmm. Vyživují se tím, že jsou spolu, že se mají rádi. Ano.
a nepotřebuju právě, jak jsi říkala, zaplácovat to potom tím jídlem a další jinou hmotou. Co teda úplně bych řekla, asi největší průšvih, který se nám stal, že my Slovani, my mírumilovní, fakt jako laskaví lidé, jsme zavřeli tu srdeční čakru. Hodně se to stalo i v době komunismu, kdy jsme si přestali navzájem díky do našečům důvěřovat. A jenže to znamená, že my se najednou nevnímáme a necítíme a bereme každýho jako cizího, kterýmu nemůžeme důvěřovat, takže mu nic nemůžeme říct. Takže obyčejný povídání si třeba jenom ve frontě nebo na ulici, jo, nebo se sousedem v paneláku je vlastně problém. Pak jsme se úplně odtrhli. A to teď cítím, že je potřeba prorazit, protože ono to udělá tak krásný den, když člověk jako se nebojí někomu. Můj kamarád jede autem a zdraví z okýnka. Buď pozdraven, bratře, můj krásný den. Jako je to vtipný, ale vlastně v něčem mi to přijde krásný, protože se fakt vnímáme, že jsme tady spolu. Ano, ano. A nejsme si cizí, nejsme si cizí. Jsme prostě tady souputníci, ano. Jedeme tom společně. A je jedno, jestli někdo uctívá Boha, někdo Krišnu a někdo, já nevím, Budhu. To je, není vůbec teď už důležitý. A jestli je někdo takovej ezo a takovejhle zase jiný, prostě pojďme se soustředit fakt na to hlavní. Ano. Prostě jenom, ať nám to funguje, že prostě víme, že máme nebe nad hlavou, víme, že jsme pod jeho ochranou, víme, kam jdeme. Jednou, až bude potřeba, víme, koho žádáme o pomoc, když je potřeba aktuálně. A víme, že fakt máme tu zemi pod sebou, která nám dává sílu. To úplně stačí, na tom se vždycky shodneme. A všechno ostatní není důležitý. Přesně tak. A víme, že se máme navzájem. No, no. A že si pomůžeme. To je tak jako úžasné zjištění. Třeba zajímavá věc, já bydlím v Maringoce a nemůžu tam mít pračku. A tak jsem prostě zkusila dát výzvu do veřejného prostoru, jestli bych si u někoho nemohla jednou za čas vyprat. A mě to tak překvapilo, že mi napsalo během jednoho dne asi 30 lidí, kteří mě vůbec neznají. A říkali, že moc rádi prostě vyperou prádlo. Takže pereš po každý u někoho jiného? Zatím jo. Protože pro mě i zážitek. Ano, že pro mě je teď zážitek ty lidi vůbec poznávat, protože mě to přijde tak krásný, že mi tu možnost nabídli, že si říkám, tak toho člověka musím ale poznat prostě. To je úžasný. Teresko, bylo moc hezký se s tebou povídat, já bych tady trávila s tebou další hodiny, tak jestli dovolíš, my se tě znova pozveme. No. Máš stále o čem povídat, ale já si myslím, že to nejdůležitější si nám dneska předala. To, že si máme zase otevřít srdíčko, máme si zase navzájem důvěřovat, protože vztahy jsou stejně nejvíc, na tom je založen náš život a nejenom tady na planetě Zemi. A když vztahy mezi lidmi a mezi rodinami nefungují, tak je hodně zlé. Takže děkujeme ti za tu zprávu, protože za mě je to ta nejdůležitější zpráva vůbec. A obzvlášť pro nás, jako pro Slovany. A obzvlášť teď v tomhle čase. Já fakt cítím, ano. Že se něco děje přelomového. Je to přesně ve vzduchu. Tak. Je to ve vzduchu, souhlasím. A my potřebujeme teď jenom fakt najít ten klid a důvěřovat si sobě navzájem, ano. Že společně to zvládneme. Přesně, je ve vzduchu naše znovu zrození. Tak. Takže já se na to moc těším a příště třeba to bude zase úplně jiné povídání spolu. Co ty na to? Mohli bychom se podívat už na toho svatého Václava. Ano. A na raný křesťanství, na toho Metoděje. Ano. A na ty svatý. Aby jsme pochopili a vůbec na ten příběh Ješuji, jak to vlastně bylo. A v něčem to bylo prosté a v něčem to bylo tak velkolepé. Právě v té prostotě. A to si myslím, že by lidi měli vědět, že pak fakt nám v tom hodně začala úřadovat římskokatolická církev a ty věci překroutila. A to tak je, ale když máte někde moc moci, moc vlivu velkého, tak se toho chopí temná strana. Ano, ano. Jo. Ale, máme to. A pak bylo spoustu snah to nějak očistit, ale zase stejně tam vždycky prostě přišlo někdo temnej.
Ale proto bychom neměli, jen protože se to někde pak později překroutilo, neměli bychom zapomenout na to nádherné, co bylo na začátku. Mm. A na tu spoustu krásných lidí, kteří fakt se snažili za to bojovat a žít to. A pro mě to je jako nádherný zážitek, je se s nimi setkávat. Mm-hmm. Já jsem teď právě byla v Drážďanech, mm-hmm. kde vystavovali ty, ano. kde jsou ten svatovický poklad a tam je spoustu ostatků svatých a všeho možného. A to je takový zážitek, se s nima setkat. Takže o tom moc ráda popovídám příště. No, těšíme se. Mm-hmm. Měj se krásně. Mm-hmm, děkuju. A ať se daří. Nám všem. Ano, přesně tak. Nám všem.